Dobrý večer. V průběhu příštího týdne budou teploty hodně rozkolísané. Nejprve nás až do středy čeká oteplování. Středa bude nejteplejším dnem s maximy, které dosáhnou až 29 stupňů Celsia. A pak se zase bude ochlazovat, bude přibývat oblačnosti a odpolední maxima budou srovnatelná s těmi dnešními. Jak to dnes vypadalo, ukazuje družicový obrázek, hodně proměnlivá. Kupovitá oblačnost se vytvářela v prostoru zazvaněnou studenou frontou. A v souvislosti s ní se objevily jak přehánky, tak i slabé bouřky. A tohleto jsou teploty, tam, kde zrovna byla přehánka. Nebo případně intenzivnější déšť, byly teploty třeba jen okolo 13 stupňů Celsia, na jihu Morohy vystupovaly až k 21 stupňům. No a tady už odrazy z meteorologických radarů od dnešní půlnoci, kdy ještě východ České republiky ovlivňovalo vlnící se frontální rozhraní, až po tu zásadní změnu v charakteru počasí, kdy od západu přichází ve vlhkém vzduchu přehánky. Ty ve většině případů už se zeslábly, především v Čechách, na jižní Moravě a také na severní Moravě a ve Slezsku. Další potom přicházejí od severozápadu. Ty zase souvisí s okluzní frontou, která by se přes ty severní části České republiky měla posouvat dále směrem na východ a bude počasí u nás ovlivňovat částečně ještě i v průběhu zítřejšího dne. Snímky z Meteosatu, vlnící se frontální rozhraní, příliv chladného vlhkého vzduchu od západu, no a tady ta okluzní fronta, která se projevuje právě především v těchto chvílích na severozápadě České republiky. A proudění se posléze bude měnit na teplejší jihozápadní, jižní a proto odpolední teploty porostou. Už jsem naznačila, že tím nejteplejším dnem příštího týdne by měla být středa. Zítřejší teploty ale budou stále ještě nižší. A tady už detailní numerický model, který ukazuje oblačnost a také srážky v severní polovině České republiky v noci na zítřek i zítra pravděpodobně četnější než na zbytku území. Nejméně jí zůstane na jihozápadě. Teploty zítra v okolí 19 stupňů Celsia nejčastěji. Teď ale k tomu, jak to bude vypadat v noci na zítřek. Čekejme ranní minima 12 až 8 stupňů Celsia a postupně oblačnosti bude ubývat až na polojasno, budou se ojediněle vyskytovat přehánky. Na severu, severovýchodě budou ale srážky četnější. Vítr stále fouká od jeho západu až západu. Rychlost má mezi 3 až 7 metry za sekundu a stále jsou tu nárazy okolo 15 na horách i okolo 20 metrů za sekundu. Teprve zítra odpoledne bude vítr slábnout, přes den ještě nárazy okolo 15. Odpolední teploty 17 až 21 stupňů Celsia, na horách okolo 12 stupňů. No a čekejme převládající oblačno, polojasno. Tomu se místy budou vyskytovat srážky, déšť a nebo přehánky. Na jeho západě budou jen ojedinělé, naopak na severu severovýchodě četnější. Biometeorologická předpověď jednička pro zítřek znamenající jen mírnou zátěž. Můžeme ale nahlédnout na počasí v dalších dnech. V úterý opět přechodně velká oblačnost, převládající oblačno na většině území s přehánkami, ojedinělé bouřkami. Teploty 23 až 27 stupňů a jihozápadní až západní vítr 3 až 7 metrů za sekundu bude v průběhu odpoledne slábnout. Středa příliv teplého vzduchu od jihu jihozápadu 2 až 6 metrů za sekundu, taková bude rychlost větru. Ale vítr může zasilovat, čekejme zpočátku polojasno, přes den ale místy přehánky a místy také bouřky, ojediněle intenzivní, tedy se srážkami okolo 30 mm a také ojediněle s kroupami. Ráno 16 až 12, odpoledne potom 25 až 29 stupňů Celsia. Ve čtvrtek za frontou ochlazení na 20 až 24 stupňů a chladný ráz počasí pravděpodobně vydrží v pátek i příští víkend. Odpolední teploty opět zůstanou jen kolem 20. V sobotu podle těch stávajících odhadů numerických modelů by ani neměly překročit zmiňovaných 20 stupňů Celsia. A pak by se mělo jen velmi pozvolna oteplovat. Ranní teploty třeba nízké budou ještě i v neděli po ránu 11 až 7 stupňů Celsia, v pondělí dokonce jen 10 až 6, ale to hodně předbíháme. Celou tu předpověď na ty následující dny samozřejmě budeme v průběhu týdne upřesňovat. Dobrý večer.